No nahrál, když jsem byl. Když jsem byl na škole. Já jsem tam nebyl. Já jsem si byl doma, protože mě nebyl. A střídáme číslem 14. Za dvou brány. Ten Luka se vykopávají a přesouvají opět hru do útoku. Prostové se chápou míče. Výsledek je tohle bajna pro zástupce starostový kraj Němčinsko a právě vytříhá Martin Tesarík, děka do Ostelce. Pivo. A poslanec Jindřich Valo, číslem 2, vystřídal 11, se kterého hraje předtrasňovný Miloslav Vlček. A vypadá to, že nám dokonce z prvního poločasu zbývá ještě jen 5 minut. Takže uvidíme, zda sociální demokracie srovnají alespoň na remízu, aby skoro výsledkem mohli začít na druhý poločas. Sociální demokracie jsou půl do půl, šance, ano. Balón má náš nejmenší hráč. Opět starostové se blíží. Kupratu. Ano, starostové dali dalšího a výsledek je 3-1 pro starostový kraj Němčinsko.